entry in the cap. Yes. Na startu Africa Eco Race a tento rok byl velmi obtížný pro nás a jsme rádi, že jsme tu. Máme tady nasazený závodní kamion, doprovodný kamion a dvě balečka máme nasazená a jsme fakt rádi, že jsme tady. Bon là-bas, très bien. Allez, OK. Myslím si, že nejtěžší pro všechny závodníky je naplnit rozpočet, budget. A z hlediska závodního si myslím, že bude se rozhodovat v Mauretánii, kde jsou velké a těžké dunové pole, které se musí přejet.